Společnost Bayer's Laboratory byla založena v roce 1961 a je jedním z předních celosvětových hodnotitelů zařízení pro práci s dokumenty. Jsme nezávislá zkušební laboratoř, která k testům jednotlivých produktů dodává komplexní a přesné zprávy. Projdeme si údaje získané na základě testů. U inkoustových tiskáren HP nebyly zjištěny žádné závady. Žádné závady? Žádné závady. Ani žádné poruchy? Ani žádné poruchy. Tiskárny OfficeJet Pro X a OfficeJet Enterprise X ve spoustě kategorií testů prokázaly své výrazné konkurenční výhody oproti srovnatelným laserovým modelům. Při testování spolehlivosti jsme u tiskáren HP zjistili méně nesprávných podání, méně závad a menší nutnost servisu než u testovaných konkurenčních modelů. Tiskárny OfficeJet Pro X a OfficeJet Enterprise X vytvořily o 90 až 94% méně odpadního spotřebního a obalového materiálu než srovnatelné laserové modely. Modely HP vytvořily při testu se 150 tisíci a 75 tisíci výtisky méně odpadního spotřebního a obalového materiálu a také spotřebovaly výrazně méně energie. V kategorii obrazové kvality dosáhly tiskárny OfficeJet Pro X a Enterprise srovnatelných výsledků jako laserové tiskárny. Vyšší spolehlivost, méně odpadu a nižší spotřeba energie. A právě proto jsou lepší volbou pro běžné použití v kancelářích.